Se zrcadly si člověk užije spoustu zábavy, stačí, když se správně poskládají. Kaleidoskop je fascinující hračka a nenajde se na světě člověk, kterému by se nelíbila. I podprůměrný fanoušek krasohledu si velmi rychle všimne, že se stává ze 3 zrcadel. Určitě vás ale napadne otázka, jestli by to z více zrcadly nebylo lepší. Což o to, hezké to taky je, ale že by to bylo nějak výrazně lepší, to se říct nedá. Totiž, aby kaleidoskop fungoval dobře, tak musí splňovat 2 podmínky. Jednak to musí být pravidelný tvar a jednak ten úhel, který ta zrcátka svírají, musí být co nejmenší. To je hezky vidět tady. Když budeme zmenšovat úhel mezi zrcadly, tak uvidíme více odrazu. No a z toho nejlépe vychází trouhelník. Navíc, když použijete jenom 3 zrcátka, tak je to i ekonomicky výhodné. Takže je to hezké, ale k čemu je to dobré? No, můžeš mě vidět hnedka 100krát. Takže levná varianta klonování? No. Aha. Ale teďka vážně. Odraz odrazu začne být užitečný tehdy, když spolu zrcadla svírají pravý úhel. V tu chvíli, když do zrcadel posvítím, tak se ten paprsek vždycky vrátí ke mně jedno odkud. Takže teď byste někde měli vidět na mém tričku stopu toho paprsku. No a to se dá krásně vysvětlit geometricky. Máme 2 zrcadla, ta jsou na sebe kolmá a když do nich dopadá paprsek, tak od prvního zrcadla se odrazí podle zákona odrazu pod stejným úhlem, od druhého taky. Takže tady je stejný úhel jako tady a protože tady je pravý úhel, tak tenhle a tenhle úhel jsou stejné a ty paprsky jsou rovnoběžné. Problém nastane tehdy, když do toho rohu posvítím ne kolmo, ale pod nějakým úhlem. Pak už se ten paprsek odrazí nějakým jiným směrem a ne zpátky ke mně. To ale řeší 3. zrcadlo, které společně dohromady takhle vytvoří takzvaný koutový odražeč. No a když si ukradnu kameru, tak se do toho koutového odražeče můžu podívat. A ať se na něj dívám, odkud se na něj dívám, tak vždycky v tom rohu vidím sebe. Vysvětlit koutový odražeč geometricky je trošku složité, ale můžeme to zkusit jinak. Podíváme se, co dělá vlastně zrcadlo se směrem paprsku. Když se podívám do rovinného zrcadla a budu ukazovat doprava, tak můj odraz zrcadle ukazuje taky doprava. Když budu ukazovat dolů, tak můj odraz zrcadle ukazuje taky dolů. Ale když budu ukazovat od sebe, tak můj odraz zrcadle ukazuje ke mně. Čili zrcadlo obrací směr paprsků v té ose, která je kolmá na to zrcadlo. No a co když ta zrcadla budou 3? A když ta zrcadla budou 3, tak tohle udělá z paprsku, který jde ode mě, paprsek, který jde ke mně. Tohle zrcadlo převrátí paprsek, který šel doleva, na paprsek, který jde doprava. A to spodní zrcadlo udělá z paprsku, který šel dolů, paprsek, který jde nahoru. Ten paprsek se vlastně úplně celý obrátí. Jenom po průchodu všemi těmi zrcadly bude mírně posunutý. Takže naše typická otázka. K čemu je to dobré? Takhle jsou vyráběné třeba odrazky na kolo. Ta je tvořená spoustu malinkatých koutových odražečů, protože kdybyste tam měli jenom jeden, tak by se ten paprsek moc posunul vedle. Ale takhle se nám vrací přímo k nám. Takže když potom projíždí auto, posvítí na tu odrazku a to světlo se vrátí přesně tam, odkud přišlo zpátky k tomu autu. No a úplně stejně jsou vyráběné tady ty reflexní vesty, respektive proužky na těch vestách. Tam je taky spousta malinkatých koutových odražečů. Ovšem nejhezčí využití koutového odražeče je na Měsíci. Člověku, tedy lidstvu, se vyplatilo na Měsíc s první posádkou vzít také koutový odražeč. A dělali jsme to proto, aby jsme mohli pomocí těch koutových odražečů přesně změřit, jak daleko ten Měsíc je. Takže dnes je na Měsíci 5 koutových odražečů a jsme schopni změřit vzdálenost Měsíce od Země na 3 cm. Takže to je docela asi fuška to takhle přesně změřit. No tak jako vem si tu vzdálenost. A na jak velký koutový odražeč blikáš? No ale ono to není zas až tak těžké, protože ten laser se rozbíhá, takže na tom Měsíci má 7 km ten svazek a když se vrátí zpátky, jak má 20 km a to už nějakou laboratoř trefíš. Tak jako to je pravda, ale zase těch fotonů ti dopadá málo, takže musíš poměrně přesně blikat na přesné frekvenci a ten laser musí být na přesné vlnové délce. No a těch fotonů se taky vrátí docela málo, takže to měření musí probíhat celé hodiny. Tak to je docela pořádná puška, ale je to fascinující. Přitom 3 zrcátka. 3 zrcátka.